Dobrý. Na. Nálenko, když to nedržela v ruce už 10 let. Tak na to si chtěla, když se toho štítíš. Nebrvněj, poukne to. Zupaj nad grilem a budete to mít na burstech. Pěkný do toho. Pěkný do toho míčku. Míčku. Žádný. No dobrý, pojď, dělej, pojď. To je dobrý. Pojď. Dítě tam to nepadá vypadat tak blbě. Dož to. Dítě, jde, ty dostala. Pěkný to dá do nahoru. Počkej, ne. Dobrý, tam je Lucka vidět, parádně. Tyva, a můžeš to sdílet. Radši ne, veď. Nedávej to na Facebook. Ne, pokud tam půjdu já. Ty tady ruce tam. Pokud tam půjdu já, tak tam jdeš taky. Zabal. Odletí. Nebouchne. Ne, odletí. Teď to vydrží. Teď je to pořádná guma. Teď to z odletku. Já nevím, ale... To je proti větru. Sakra. Odstav, nechotám. Jo, nechci to tam.